Takže čau lidi, tady Body, já vás vítám u dnešního videa a v dnešním videu si společně uděláme tuto lahodnou vanilkovou zmrzlinu. Nezapomeňte dát like, odběr a jdeme na to. Budeme potřebovat 6 žloutků, 230 gramů cukru krupice, 600 ml mléka, 600 ml smetany ke šlehání, 2 vanilkové lusky. A teď už se pojďme pustit do samotné přípravy. Vezmeme si hrnec, do něj nalijeme smetanu ke šlehání, přidáme i mléko a vše zahříváme. Důležité je vše promíchat. Teď už si připravíme prkínko, na kterém budeme vytahovat dužinu z vanilkových lusků. Vanilkové lusky vždycky rozříznu podélně a pak z nich nožem vytahuju tu dužinu, ty semínka my potřebujeme dostat z toho. Snažte se to co nejdůkladněji. Teď už to stačí jenom nabrat, na nějakou mističku si to dát, nebo to hodit rovnou do hrnce k tomu rozehřátému mléku a smetaně. Také je důležité vše důkladně promíchat. Já teda přidávám i vanilkové lusky pro lepší chuť a pak to má i větší výraznost. Sundáme z plotny a necháme odstát 3 až 4 hodiny, aby se vše důkladně vylouhovalo a mělo to dobrou chuť. Teď už si připravíme misku, nejlépe nějakou ohnizdornou, dáme do ní žloutky a budeme šlehat žloutky s cukrem, takže si přidáme cukr, já ho přidávám pomalu, je to lepší a teď je důležité vše vyšlehat do pěny. Jo, i tohle taky stává, je to fakt dobrý. Teď tu pěnu vyšleháme, pozná se to tak, že to změní barvu a konzistenci, ze žlutý to bude na bílou. Teď tohle opět zahřejeme, počkáme chvilku, ať se to zahřeje, vytáhnu ty vanilkové lusky, protože to přece jenom nechceme vidět zmrzně. A teď už přidáme tu směs, ty žloutky s cukrem. Vše důkladně promícháme, já teda používám metličku, aby se to promísilo, ale můžete klidně používat i vařičku, cokoliv. A teď už to stačí jenom míchat, aby se vše dobře propojilo. Já to zahřívám takzvaně na růži, což znamená, že když to rozfouknete na vařečce, tak to vytvoří takový plátky růže. Jo, i tohle se stává. Trošku to teda překynulo. Potom, co to teda otřu, no dobře, docela se mi to nepovedlo, tak to vše předsedím do nějakého většího hrnce, tím se z toho dostanou i semínka, různé hrudky a takovýhle prostě další věci, co tam nechcete mít. Teď už stačí jenom zase nechat vychladnout a vychlazené já dávám teda do krabičky, můžete dát kamkoliv a stačí nechat odpočnout do mrazáku na 4 až 5 hodin. Dobrý je to nechat přes noc. Teď už stačí jenom vytáhnout, rozdělat a můžete podávat krásnou zmrzlinu lahodnou. Můžete to klidně i vyšlehat nebo dát do zmrzlinovače, ale zmrzlina je dobrá i tak. Tak dobrou chuť, nezapomeňte dát like, odběr, napište do komentářů, co mám udělat příště a mějte se pěkně. Tak čau.